A já tady vítám teda Jardu. Děkuji moc, že jsi tady ano, s náma. Děkuji taky. A je to hezký si s tebou popovídat o laskavosti, protože my si tady o ní povídáme vlastně už od pátku, o laskavosti. Myslím, že z toho laskavosti nebude někdo už jako podrážděný s tím laskavost. Aha, to je možný. Aha, a co by si poradil, jestli je někdo už jako další ještě? Ne, jak jsi řekla tu větu, že už si o ní povídáte dlouho, tak ono vždycky si povídá o něčem je hezký, ale může to být kontraproduktivní, když se to přehání. Mm-hmm. Pro mě laskavost to hodně koresponduje spíš s nějakým tichem, nebo s takovým tím okamžikem, kdy člověk si uvědomuje určitou laskavost života nebo toho prostředí, mm-hmm, planety, mm-hmm, na který tady můžeme existovat. A tam často se mi zdá, že ta slova to spíš jako rozmělňují, nebo mm-hmm, že to tak jako postupně jako, no, že to mohou trochu oslabit. Mm-hmm. Tak jenom jak jsi to řekla, že už si druhý den povídáte, jasně, tak jsem říkal, co ještě k tomu tak jako můžu říct asi, aha, k laskavosti. Mm-hmm. Už jste určitě to probrali ze všech úhlů. No a já věřím, teda aspoň za mě, mě by zajímal právě ten tvůj, to jak třeba laskavost teda vypadá v tvém životě. Jestli je to hlavně to ticho, nebo jak se to vlastně objevuje? No, je to jakýsi základní stav toho vědomí, kdy člověk může ve chvíli právě, kdy trošku vyřadí slova a vyřadí to běžné myšlení, tak může ucítit nesmírné propojení všeho, co nás obklopuje, co nás vytváří a co nás prostupuje. A může ucítit tu laskavost jaksi života samého, tu lásku tedy, tu láskavost toho prostoru. A to je kdykoliv, podle mého soudu, to může člověk cítit, kdykoliv se nějak zastaví, zpomalí, kdykoliv se uvolní, kdykoliv nechá proudit všechny ty energie, které tady jsou, tak ta laskavost je hmatatelná v tu chvíli. Mm-hmm. Tak si to užívám u moře, v přírodě, u vody, když je nějaký příjemný zvíře, jako vaše Sofinka tady, s dětma, s vnoučatama, mm-hmm, já mám 6 vnoučat, takže mohu to tak jako postupně si zase dopřávat od toho malička, od toho narození toho miminka. Teďka tomu nejmenšímu jsou asi 3 měsíce, nebo 12. srpna je narozen, tak kolik to je, já nevím, 3 a něco. A tam to pociťuju, tam to cítím. No a připadá mi, že teď je doba, kdy jsme jako přímo vyzváni tím životem, abychom si toto uvědomovali. Proto se mi to líbilo, to téma. Líbilo se mi, že děláte tu konferenci na téma laskavost, protože ona se jakoby v něčem jako vytratila, nebo v těch takových těch, nevím, diskusích a v médiích je to spíš takový přísnější, že tam je takový, kdo nebude poslouchat, dostane pokutu a takový, ta dodržujte a pořád takový vojenský režim nastavený, tak jako z ostra. A na lidi se to přenáší, že jsou třeba podráždění nebo vystrašený a o nějaké laskavosti, jako co? Co chcete povídat o laskavosti, když tolik lidí teďka umírá, že? A protože vůbec nechápou smrt, třeba jako fenomén smrti. Takže ta laskavost jako taková prostupuje podle mého soudu, podle mého vnímání, prostupuje kompletně naši bytost i tím, jak vznikáme, když vznikneme ze spojení vajíčka a spermie, a i tím, jak pak odcházíme z toho prostoru života do jiného nějakého meziprostoru, tak tam vnímám laskavost. Zřejmě to, co prožíváme, se označuje v některých domorodých kulturách iniciace andělem smrti. A oni to vnímají tak, že s tebou je anděl smrti stále, že můžeme zemřít vlastně jakoby kdykoliv. Nikdy nemůžeme si být jistí, že ten okamžik nenastane za 5 minut. Mm-hmm. Ten anděl smrti nás doprovází. A oni říkají, že právě to vědomí, že to může nastat kdykoliv, znamená, že člověk právě žije naplno. Mm-hmm. Že nežije s tím strachem, nežije v úzkosti,
ani nechce být moc podrážděný nebo rozlobený, protože vždycky si ten člověk představí, že by v tu chvíli zemřel. Jaká by to byla škoda, kdyby zemřel rozlobený, kdyby zemřel nějak jakoby na někoho naštvaný nebo dokonce s pocitem zášti, takový hluboký v sobě, tak takovou chvíli zemřít je ohromně nevýhodný, to je takový nešikovný. Takže ta iniciace andělem smrti nás vede k tomu, že, nebo je ten její smysl je v tom, že člověk žije naplno, že žije právě tak, aby mohl zemřít kdykoliv a mohl v tom okamžiku si říct ano, teď jako je to krásný odchod, stálo to za to, je to perfektní. Tak mám dojem, že teďka žijeme, že akorát, že místo toho, abychom to prožívali z tohoto úhlu pohledu, tak se zdá, že často volíme úhel pohledu toho strachu, obav, toho boje, nebo takový tý terminologie, která se nám pořád plete. A myslím si, že tato planeta zažívala hodně bojů, že my jako lidé jsme se tady vyžívali v nějakých bojích a soubojích, a ať už se zvířaty proti zvířatům, proti virům, proti já nevím, bacilům, proti slunci, krémy, brýle, proti nějakým lidem, kteří mají jiné vyznání, jiný způsob myšlení, tak tato planeta zažila tisíce let lidských bojů. A možná, že bychom si mohli ulevit, že bychom mohli přejít do té laskavosti, přejít do souhry, do spolupráce, do takového vědomí toho, že to vlastně je krásná planeta, že to stojí za to. No tak to si myslím, že je takovýho něco okolo laskavosti, když se tak o tom mluví, co ke mně tak promlouvá, probíhá. A vždy jsem jako fascinován a ohromen, když vidím právě ty nejjemnější struktury, jako jsou semínka, jako jsou kořínky, spermie, takový ty, když vidím tu dravost tohodle toho, tohodle toho jemného, velmi jemného vlastně, jako skoro to není nic, jsou to jenom takový jakoby šlemy, takový jemnůstky. A ty kořínky roztrhají skálu klidně, rozrušejí to postupně. Ta síla života, která v tom zároveň proudí, ta laskavá, ale dravá síla, či já to slovo zdraví spojuju s tím slovem zdravost, ale ta jemná, ta dravost té jemnosti, toho těch jemných energií, ne jako nějakých agresí. Toho prostě, jak ten život si to prosadí, jemně to projde, zas tam bude tráva, když se podíváš na tu odbočku, jak v Praze byla odbočka na letiště, tak oni ji přemístili o kus dál a tam zůstal ten asfalt, že no a ta tráva to úplně rozebere. To trvá pár měsíců, už to prorůstá, už to jedne. Ten život si to vezme, schlamsne to a zase to jako zpracuje. Tady já vidím takovou tu stálou proměnu, přeměnu a já ji vnímám jako laskavou, prostě tak to mám. Mně tam rezonuje ta dravost té jemnosti. Takhle jsem si to zapamatovala. Ano. Jo, a to, jak o tom mluvíš, jak jsem psycholožka, tak vlastně mě napadá, jestli ty to, tohle, o čem mluvíš, jestli to je něco, co i jako vědomně rozvíjíš, nebo prostě ti to tak přirozeně přichází. Víš, že si dovedu představit, že někdo poslouchá, říká si, no ale já tohle necítím, já tu laskavost necítím a ten soused je otravný a ty politici si kradou pořád a vlastně, že jsou hodně ty myšlenky, jako já tu laskavost nevidím. A zní to hezky, ale jak ji mám vidět? No, starý pravidlo říká, že celý trik v ovládání vzájemném lidí, manipulaci, je v zaměřování pozornosti. A to je prostě zlaté pravidlo, které znamená, že když zaměříš pozornost na to, že lidi jsou jako nějaký divní, nebo zlí, nebo no tak samozřejmě to objevíš. Ano, bude tam nějaký člověk, který bude zlej, jistě. Ano, všechno se může stát. Ale já to vnímám jako nepochopení určitý, jako formu nepochopení. Mě hodně pomohlo, když jsem kdysi dávno četl pár knížek symbolismu lidského těla od Anny de Souzne, kde ona vysvětluje, že vlastně ta představa naše boje dobra a zla, toho souzení, že je velmi zúžená, protože ve starých jazycích tam nebyly slova dobro a zlo. Byly tam slova zralost, nezralost. Byly tam slova již světelné, ještě ne světelné. A ona najednou mě, bylo to víc věcí, ale v tu chvíli ta její knížka, ona
mě hodně navedla na to vnímání, že tady jde o postupné dozrávání. Že jde o dozrávání v tomto prostoru, kde všechno různě zraje, dozrává, přichází, rozvíjí se, dozrává, odchází. A v tu chvíli se nemůžu zlobit na někoho, že on je ve fázi nezralosti. Protože to bych byl taky v té fázi nezralosti. Jo? A jednou pochopíš, že zralost nebojuje s nezralostí, protože to by nebyla zralost. Bojují ty nezralosti a považují ten boj za správný, protože jsou nezralí, tak si myslí, že něco vyhrajou třeba, nevím, že mají něco vymítit a tak dále. Ale ta zralost chápe, že to stejně dozraje. Všechno to dozraje. I ti lidé, kteří jsou takoví, projdou tou smrtí, ocitnou se v tom prostoru určitýho sebenáhledu. Jo? A taky to pochopili. Prostě to je, jako nastane to. Vždycky nastane ta chvíle, kdy si člověk uvědomuje tu malichernost a nicotnost a zbytečnost rozčilování, vztekání, nadávání. Jo? To neznamená, že nevyjadřuješ, co cítíš. Jo? Tam jde jenom o to, jo, že nejde o to se potlačit. Jo? Pro někoho zase někdo řekne, no počkejte, to potom ale znamená, že já ani nemůžu říct, když mě někdo rozčílí, tak já to nemůžu říct, protože to bych jako už byl takový jako nezralej. Ne, my jsme vždycky nezralí i zralí. Vždycky jsme jako v situaci, kdy se nás zmocní něco, emoce nebo nějaký soud, posuzování, něco nás jako vykolejí nebo přitáhne to naši pozornost nějak víc nebo naopak nás to otlačuje. A to se děje, to tak je. Teď to je ono, to je kvůli tomu jsme tu, abychom toto prožívali, zažívali, zakoušeli, ale zároveň máme tu možnost jako vědomé bytosti to destilovat a pročišťovat. A uvědomovat si vždycky tu možnost, jak říká nějaký ten učitel, hodit hnůj zkušenosti na pole bodhy. On říká, ať zažijeme cokoliv, to je úplně jedno. Ta zkušenost může být i takzvaně jako těžká, tvrdá, zdánlivě by se řeklo negativní v něčem, z pohledu ostatních lidí. Ale my, když umíme uchopit tu svou zkušenost, a rozhodíme ji jako hnůj na pole bodhy, no tak vykvete květ bodhy, často velmi dobře pohnojen i těmi jako náročnými zkušenostmi. A on právě říká, jsou dvě základní chyby. Jedna chyba je, že pořád jenom hromadíme ten hnůj. A nerozhazujeme ho. Ne. A pak žijeme pod hromadou hnoje. A pak nám život přijde těžký, zahnojený, takový divný, nejde to. A nebo naopak už jsme tak strašně dokonalí, že vůbec tam žádný hnůj už nevytvoříme. Ty zkušenosti, už je to všechno čisté a pak taky není čím pohnovit. Takže, a pak člověk rozumí takovým těm větám lepší napravený hříšník než 10 spravedlivých a tak dále. Kdy najednou, ano, tam je ten hnůj, tam je to pohnojení, tam může květ vykvést. Takhle já to nějak vnímám, jo, takže já nevím, já abych ani neřekl, že to vědomě pěstuju, já bych řekl, že se učím na to nezapomínat. Že se učím jako nenechat se strhnout tou pozorností do těch zjednodušení, které jsou veliký. A dneska je doba velmi složitá, protože ta manifestace kompletní, která probíhá, teď dejme tomu, kdy se manifestuje kompletně život ve své podobě a vesmír jako takový, tak nám slova už nestačí. Je to komplikovaná situace, protože téměř se nemůžeme nedopustit zjednodušení. Je to prostě, je to velmi, ta bytost, která před námi vystupuje, život jako takovej, to propojení všech forem, od těch detailních buněk, virů, až po ty obrovské galaxie, po ty mezihvězdní prostory. A my najednou chápeme a cítíme, že to je bytost, to je jedna bytost, je to propojení, kompletně je to propojení prostě tou těma jakoby pavučinama, těma vláknama, elektromagnetickýma nějakýma, nebo jak to kdo popisuje, to je. A tam jsou slova krátka. Tam právě, ať už to budeme chválit nebo hanět, ať budeme chtít o tom říkat cokoliv, tak najednou to nepůjde. A mě hodně pobavilo, že v nějaký prastaré civilizaci by někdo vysvětloval, bylo zapovězeno třeba hovořit o Bohu, protože se vědělo, že člověk tím svým myšlením o něm stejně nic říct nemůže. Že jsou to jenom takový jako floskule a proto se o něm nemluvilo. To se prožívalo, to se vnímalo, cítilo. Ale nebylo potřeba to jakoby, jako zachycovat, pokoušet se to chytat
do toho omezeného myšlení, do těch omezených slov. A spíš se tančilo, zpívalo, žilo se v rytmech. Pomocí rytmu, společného rytmu a zpěvu a tance se uváděly bytosti do určitých frekvencí, ve kterých cítili to spojení. A to, co mě zajímá, je vnímat to spojení. Nezapomínat na něj, na to spojení se životem. A samozřejmě, že když seš v tom veřejném prostoru, kde dochází k demolici tohohle spojení, kde jako by ti někdo pořád říkal, nejseš dost silná, nejseš dost dobrá, nejsi dost vybavená, nejsi dost jakoby imunitou vystavěná, ne, potřebuješ pomoc tady od nás, od nějakých chytřejších, my máme ty přípravky, máme ty prostředky, my už to srovnáme, nemusíš se bát, my ti to jako umožníme. To je ohromné, to je těžké zapomnění, hluboké zapomnění. A zrovna včera jsem si uvědomil, jsem koukal na nějaký zprávy, na něco jinak, jako je film hezký, a uvědomil jsem si, že vědomí laskavosti je vědomí toho zdroje, té energie, života jako takového, který vyživuje nás kompletně. A my se od tohohle toho základního zdroje, kterému někdo může říkat Bůh, někdo otec, ta slova jsou prostě, co je komu milejší, jak je mu to blízké, jak to k němu promlouvá. Tak my jsme se od tohohle toho zdroje nechali oddělit iluzí jiných zdrojů. A my pořád mluvíme o tom, že vyčerpáváme zdroje, zdroje a že my ty zdroje čerpáme a zapomeneme, že to je nevyčerpatelný, že je to nekonečný, že to je neustále doplňovaný energií toho skutečného zdroje, který není jakoby zničitelný, vyčerpatelný tím způsobem, kterým my si to představujeme. A najednou si člověk uvědomí, jak pomocí toho myšlení a všech těch praxí a těch využívání paliv, aby mohly jet ty naše motory, jak jsme úplně zapomněli na tu volnou energii, na tu možnost toho propojení, na to, co třeba učí ten Wim Hof, dneska budu o něm dělat dušika, budeme dělat na kampě online s Jakubem Chomátem a s tou Tereskou Kramerovou. Tak tam já cítím ten návrat k tomu spojení, to uvědomění si bytosti, která je nesmírně silná. Samozřejmě zejména v tom spojenectví s těmi ostatními lidmi. A proto vnímáš tu snahu to rozpojit, rozstřelit, rozhodit, jako postavit ty lidi proti sobě. A oni potom píšou v těch diskuzích ty nesmysly, že? A nevšimnou si, že skočili na lep obratným manipulátorům zaměřování pozornosti. A to vědomí laskavosti právě stálí toho nádechu a výdechu. Protože když se nadechneš, jak je to možné? Jak je to možné? Je to tu? Je to stále tu? Je to tu? Ono to tu je pořád. To je nádech a výdech. A když si to uvědomíš do hloubky, že to je stále k dispozici, je to přítomno. To je nádech. To je... A samozřejmě proto ti manipulátoři nejvíc útočí na ten dech. Útočí se na ten dech, na to dýchání, na ty plíce, že jo? Útočí se na ty, jako na tu ztrátu té schopnosti jako dýchat a tohle. A postaví se to úplně z druhé strany, jako obráceně. Je to stále k dispozici. Je to tu. Prostě. A to je pro mě ta laskavost toho prostoru, který neustále se nám plně dává. Ať je to slunce, ať je to vzduch, ať je to voda, příroda. Tak je tu. My tu jsme. Autisti někdy říkají, že mají rádi přírodu, protože je pro všechny. A nedělá žádný členění, hierarchii, pro koho bude, pro koho nebude. Jako. To se mi líbí. Yeah. A to je ta laskavost. Tam ji můžeš cítit. No. To je tak, jak tě poslouchám, tak je to takový uklidňující. I v tom, co já tam cítím, je to, jak je to prostě všechno v pořádku, přesně tak, jak to je. A jak se to prostě proměňuje a stejně jako ten nádech a výdech přichází, odchází, tak na mě to uklidní. Ten klid je podstatný proto, já mám takovou třeba příhodu s kamarádkou, který se stalo, že se jí opařila dcera, malinká dcera, opařila si ruku. A byli v nemocnici a tam byla rozhodnuto, že dojde k transplantaci kůže, protože nebylo jiné řešení. A ona mi napsala takový SMSky, že z toho zoufala, že neví, co má dělat, že moc si tu operaci nepřeje, ale že prostě oni na tom trvají, že já nevím, v pondělí bude prostě operace, tohle bylo v úterý, týden předtím, nebo ve středu mi to psala.
A že neví, co má dělat, že je velmi zoufalá, neklidná a vsteklá, protože doktoři ji nechtějí pustit na noc k té dceři. A ona tam pláče, ta dcera volá, a ona ji slyší a nesmí k ní. A říkala, že fakt se zlobí na ty doktory, zlobí se na tu nemocnici, zlobí se a že je rozlobená. A že neví, co má dělat. A já jsem jí napsal SMSku a napsal jsem něco v tom smyslu, zachovej hluboký klid a pevnou víru v sebeuzdravné schopnosti své dcery. A samozřejmě jsem si byl vědom určitýho, jako určité možnosti, že by mi taky mohla napsat do prdele, jako jo, chytráku, že ti to tam píše, vole, jo. A musel bych to respektovat, že. Ale ona, podivu, napsala, pomohlo mi to. No a za pár dní mi přišla zpráva, tam bylo napsáno, tak holčičku přivezli na sál, na tu operaci teda, na tu transplantaci, odmotali ty obvazy a ona byla zdravá. No, takže ta operace nebyla. Wow. Nenastala transplantace. Samozřejmě oni řekli, máte nesmírné štěstí, maminko. Jo? A já ten klid považuji za klíčový moment, aby se mohly projevovat sebeuzdravní schopnosti. Já si myslím, že se nemohou projevovat v neklidu, ve strachu, ve zmatku, v chaosu, v roztrženém vědomí. Jak tam chceš jako aktivovat nějaký velmi klidný, hluboký procesy, které jsou právě klidný, jsou v hlubokých úrovních, tak jak kraniosakrální terapie s nimi pracuje, nebo jak o nich hovoří. A tam je ten určitý typ toho klidu samozřejmě, který je ve chvějivém pohybu. To není nehybnost, to není lhostejnost, to není jako takový to pasivit. Mouchy sněste si mě. To není klid. Ten klid je vysoce vibrující, je vysoce vibrační. Ale pakliže je tam klid, tak jak píše v magickém dítěti Pierce, jak píše o tom, že právě v tom momentě toho klidu, kdy ti rodiče nespanikaří, tak to dítě se dovede uzdravit ze spousty věcí rychle, naprosto nečekaným způsobem. On tam popisuje konkrétní případy, co jako zažil. To je úžasná knížka, Magické dítě se jmenuje. Fantastická kniha. A to je právě o tom, jaký. A v tu chvíli si můžeš uvědomit, jestli to tak je, jestli my zachováváme ten klid. Když to dítě spadne, zakopne, upadne, praští se, pláče. Jestli my zůstaneme v klidu vlastně a jenom v tom klidu provedeme ty nezbytné kroky, které jsou. A nebo jestli tam začneme zmatkovat a běhat a někam volat a bojíš se? Jo, v tu chvíli já jsem přesvědčen, že zastavujeme ty sebeuzdravní schopnosti a vyvoláváme určitý šok nebo zmatek, takový to roztržení toho vědomí. A proto se mi líbí konference o laskavosti, protože si myslím, že nám tohle to může připomenout a že nám může připomenout tu, jako, tu zapomenutou dovednost udržovat klid, pěstovat klid, to vědomí laskavosti v každém okamžiku života, protože to, jestli se nám něco nelíbí, je většinou dáno jenom tím, že my se soustředíme pouze na výsek kompletní reality. A v tom výseku to nějak vypadá. Že jo, vždycky nějaký prohráli, nějaký vyhráli, ne? Tak se hraje fotbal. A ti vyhráli, ty prohráli. Ti, co prohráli, jsou smutní, jakože prohráli. Tam, jsou, mají dalo, že vyhráli. Když se na to díváš z nadhledu, tak si prostě zahráli. Tak něco dělali. A toto všechno je jenom nad tím nadstavba, kterou je možný vyhodit pryč. Ta není podstatná vůbec. A je to zaměřování pozornosti. Na to, jestli to bude na výkon, na vítězství, na úspěch, anebo jestli to vědomí toho spojení, který nám umožňuje v mnoha různých úrovních života rozvíjet nějaké formy hraní, nějakého společného dovádění, tančení a zkoumat vlastně, proč jsme se rozhodli pro určitý způsoby třeba sebezraňování nebo zraňování toho druhého, urážení, ponižování. Jestli to není, mně to přijde nedůstojné, přijde mi to málo vznešené. A zdá se mi, že v lidské bytosti původně patří ta vznešenost. A že ta je součástí laskavosti. A no. Mně napadají dvě věci. Čekni. Jedna je, že bych chtěla dát možnost i lidem, kteří jsou přihlášeni, tak klidně napsat otázku do chatu. A tím, že jsme takhle trochu dál, tak já to nechám na Robertovi, že až se objeví nějaká otázka, tak nás klidně přeruš. A mezi tím, než možná se otázky budou objevovat, tak ještě jak jsi mluvil i o tom hnoji a o tom neklidu. Zase to je ten psycholog ve mně takový, jako šťouravej, zvědavej. Seš ty někdy v neklidu? Jo. Jaký jsou náročné situace, který prožívá ten Jarda Dušek? Víš, protože prostě i moje mysl, jak tě vidí na tí, v té televizi a v těch filmech, tak prostě ještě jak o tom mluvíš. Ale tak to může být něco úplně směšného. Ale co jsou,
co je to náročný, co se třeba prožíváš? Já jsem byl včera v neklidu, protože jsem šel hrát tenis. Znám o svém neklidu. Ano, šel jsem hrát tenis a předtím jsem si uvařil čaj. Dal jsem si do takové termostičky, že teda si tam to budu popíjet čaj s medem. Já si dělávám, když chodím hrát tenis. No a teď se mi stalo, že jsem vyšel z domu s tou termoskou v ruce a najednou jsem si uvědomil, že jsem něco tam zapomněl. Mm. A tak jsem se tam vracel. Teď jsem tu termosku někam položil, vzal jsem to, co mi chybělo a teď jsem vyšel ven, zase před dům a zjistil jsem, že nemám tu termosku. A říkám, počkej. A teď že jo, už jsem viděl, že přijíždějí kamarádi, že přijedou pro mě, abych jako jel. Věděl jsem, že teďka toho času nemám moc, tak říkám, ne, to je napětí jasný. Se zvyšuje. Tak je to takový legit. Já přitom mám zároveň záchvat smíchu vždycky, jo, ale jako takový to, abys to pochopila, a říkám si, počkej, tak to musím nějak zvládnout. Vrátil jsem se tam, teď jsem fakt prošmejděl pohledem všechny myslitelné pro mě v tu chvíli prostory, kam jsem mohl odložit termosku. Pak jsem řekl, já ji možná nechal venku na psí boudě, tak jsem šel ven, tam taky nebyla. Prostě nebyla nikde, tak jsem řekl, nic, já to vzdávám, jedu. Jel jsem na tenis. Cestou jsem říkal Viktorovi, Češe, ty jsi měl s tou termoskou, ty jsi mě někde schovala. A po tenisu jsem přišel domů. Takhle jsem vstoupil do bytu a říkám, tak kam jsi se schovala? A v tu chvíli jsem ji uviděl, že byla hned u dveří na prvním místě, kam to šlo odložit, který bylo v takovým polostínu, nebylo tam úplně vidět. No, takže to byl třeba takový můj neklid, že jsem že jsem říkal, přece ji najdu. Jo, takový to. A zároveň jsem cítil, že se schovala, jak to někdy ty předměty dělají. A že možná nemám pít ten čaj během toho tenisu, je lepší ta voda, že jo. Tak jsem to tak vzal, že to je vlastně v pořádku. Takže to jsou takové chvíle neklidu třeba, které jsou úplně směšný a jsou založeny na nějaké malichadnosti, legrační. Ale někdy můžu vnímat i pohyb určitých energií v prostoru. A samozřejmě jsou dny, nebo teďka byly ty dny zejména, kdy je cítit pohyb, kdy je cítit, že se přeskupujou energie. A tam cítím, nemůžu říct slovo neklid, ale jakoby tu vibraci určitou, která tam v tu chvíli jako vstupuje a přichází, tak to třeba zavnímám. Někdy v noci se probudím a cítím protože teďka nastává obrovský pohyb. A, nebo nastává, on už nastal, že on je dlouhej, on to trvá všechno tak jako se to popisuje už mnoho let, ale prostě on se tak jako manifestuje mohutně teď. A budeme to čím dál tím víc vidět před očima. Budeme to cítit víc a víc. Je to prostě intenzivní. Tak tam třeba cítím něco, co bych mohl označit jako určitou excitaci, jo? Nebo jak to říct. Jo? Tak to by třeba bylo takový neklid, který někdy prožívám. Jestli to stačí. Jo, děkuju. Jo. Robe? Mně přišla zpráva soukromá, která ale myslím, že je určená vám všem. O tom, že je to super povídání, který hodně pomohlo Kamče si pamatovat, že tu je ten život. Že už dlouho Jardu nikde neviděla, dlouho si ho nikde nepustila a že jí to je moc příjemný. Zdravím. A život myslí jako tu jednotu, asi na kterou se napojit. Nebo si nám možná napojit, spíš rozpomenout teďka, když už bych se jí všimnul. No, ono rozpomenout a zároveň si uvědomit, že to spojení je stále přítomno, jinak bychom nebyli živí. Byli bychom mrtví prostě. Najednou by nebylo to, co je vzduch, všechno. Souhra milionů, miliard buněk a tak dále, tvorů, který neustále pracují na tom spojení, na tom prohloubení, jo, na tom, můžeme tomu říkat laskavost, na té laskavosti vzájemný. A my na to často zapomínáme právě tím, že tu pozornost přehodíme takovým tím, až je to jako směšný někdy, do čeho se necháme namočit, do jakých pseudoproblémů. No. Když si předtím mluvila, mě napadalo milion myšlenek, jsem si tady všímala, pak jsem se pouštěla a vracela jsem se tou pozorností. A teď se mi vrací to, že mi přijde, že se vlastně teďkon hodně učíme jako držet ten paradox toho, jako že jsme ty lidský bytosti s těma emocema, myšlenkama, s tím hnojem a zároveň jsme právě součástí tady toho všeho, že ta mysl, jakože to nemůže úplně pochopit, tyhle to, že jsme obojí,
A že se to vlastně, přesně jak jsi o tom mluvil, že je všechno v pořádku a zároveň prostě, jo, někdo může, jo, má spálenou ruku, nebo prostě někdo umře a to vyvolá prostě pocity, že jo, prostě, smutku, čehokoliv. A že se tak jako, že se učíme obejmout tyhle ty dvě reality, ta lidskost a zároveň tady ten úžasný vesmír, život, který jsme součástí. No, to je, řekl bych, klíčový pro vytváření toho klidu nebo udržování toho klidu, že můžeš měnit úhly pohledu, který používáš na nějakou danou situaci a naučíš se nelpět jenom na tom jednom úhlu a vstoupit do těch dalších úhlů pohledu a uvidět to z mnoha různých úrovní. Takže můžeš vidět lidskou bytost třeba jenom jako takový ten v té kůži, jak běhá, snaží se něco sníst, pak to zase nějak vyloučí, že jo, nějaký prachy sehnat, aby jako se dalo tohle studovat, nakoupit takovou určitou, takovou jakoby bytost ne úplně vznešenou, pak můžeš uvidět ty archetypální roviny, které vstupují do lidské bytosti, najednou můžeš uvidět tu skládanku, kompletně tu genetickou skládanku, kdy v nás třeba jsou, já nevím, máme v oku gen medúzy třeba, že jo, to je fantastický. Máme geny společné, no, v oku lidským jsou geny společný s medúzou, jo. My jsme skládanka, že jo, všech těch tvorů, všech těch sekvencí, která tady je, nebo vzájemně se prostupujeme, teď najednou můžeme uvidět to prostoupení, to propojení a můžeme jít až do nějakého pohledu té celistvý bytosti, toho vesmíru, jo, která vlastně někdy ty toltéci říkají, že jediná živá bytost je vesmír. A že všechno se odehrává uvnitř té bytosti, jakože my jsme takový funkce nebo orgány nebo buňky té bytosti. A pak dokonce můžeš připustit, že ta bytost spí. A že spí a že my jsme to snění. Protože je vždycky napínavý, že když pozoruješ někoho, kdo spí. A on spí a zvenku jakoby spí, co? Jako? Prostě tak odfukuje, spí. A pak třeba něco udělá, se zamele, protože něco se mu zdá. A uvnitř té bytosti spící probíhá třeba drama. Tam on třeba běží, nebo někoho honí, nebo někdo ho stíhá, nebo on padá z letadla, nebo dokonce těsně před smrtí je, jo. A teď je to zvenku. A to je to vědomí toho, že to je oboje minimálně, jo, a tam toho je víc, ale to je to vědomí, že ty víš, že zároveň jsi ten spáč. Ten, to snění, který je úplně klidný. A ve sobě samým prosnívá. Hrde, ty máš tak silnou energii, že jsi spustil robotický vysavač. Jak se to dá začíná ovládat situaci. Ano, vážení přátelé, dostáváme se do situace velké laskavosti, kdy už i robotický vysavač se rozhodl a nejde vypnout. A rozhodl se vstoupit do naší debaty. A říká, zkontrolujte mě, prosím. To je něco. A tady cítíme tu famóznost, ty synchronicity, jo? Protože tady to cítíme, že v momentě, kdy si uvědomujeme toto... ano, to snění. A dokonce s náma i ty přístroje můžou snít, jo? My máme dojem, že jsou to takový polomrtvý bytosti. Ono to je takový propojený, ještě tak jako záhadně. A tenhle ten snivec vesmírný nám dání, že jo, aby nám připomněl tyhle ty bytosti, tyhle ty sekvence, které zase nějakým způsobem nás jako svádějí, zavádějí, volají na nás, jakoby, ty, jak to ideálně někdy říkají, že ty kovové bytosti ukryté v té železné rudě jakoby volali, vysvoboď nás, vytvoř nás, ať můžeme taky existovat. Jo, a člověk pak obsluhuje všechny tyhle ty mašiny a oni si tady pobíhají a vlastně už nevíš, jestli není z toho člověka, z té vznešené božské bytosti, takový jenom nějaký obsluhovač a servicemen pro celou tu, co graduje k té takzvané umělé inteligenci. Že? Jako, jo? Do téhle až podoby toho podivného polostroje, který jakoby nám tady bude. Teď jsem se měla a poslouchala jsem, že jak už používají obchodníci takový nějaký chytrý program a ten už jako si čte toho zákazníka a už mu, on už ví, co on si tak jako chce objednat a on už ti předem řekne, co by si jako měla objednat. To famózní taková věc se o tebe postará. Už ani žít nemusíš, můžeš někde jenom ležet tak jako a on ti to bude. A on ti to přinese, ten tě vysaje, ten robotický, pak zase nějaký krmič robotický tě nakrmí a ty tam budeš tak jako sedět. No to je ta legrace, že těch možností je mnoho. A my těch možností máme před sebou mnoho. Někdy jsou tak svůdné,
ty jednotlivé možnosti dílčí, že zapomeneme na tu hlavní, na tu podstatnou, na tu sílu, na tu bytost, na tu vznešenost a ten projev, který je nezničitelný. A na tu nesmírnou prostě sílu toho propojení, která existuje, pokud se lidi dokážou propojit, pokud to dovedou, pokud na to nezapomínají. No, tak to si myslím, že je téma toho dneška, kdy se učíme znova se propojit, spojit vědomí té laskavosti života. To je ono. Takže děkujeme tady robotickému vysavači za jeho a dělá to někdy? Ne. Ne, nedělá. Mě ještě to zajímalo, jestli už se to někdy stalo, že by se takhle jako spustil sám. Mně přijde fakt tipný, jako ta, že ta energie je tak silná a někdy se to děje. A dokonce v tu chvíli, jak jsem se podívala na počítač, tak to říkalo na tom Zoomu, že internet není stabilní. Nebyl stabilní. Že takhle to jako vibrovalo. Možná jako to bylo dobře slyšet, ale i tak, jako, že ta energie někdy může takhle silně. No ne, to je jedna věc. A druhá věc je, že tyhle ty mašiny všechny tě poslouchají, vyhodnocujou. To všechno, tady povídáme nějaký kódový slova, že jo, takový klíčový slova, který hned spouštějí na těch routerech tam ty jejich, jakoby, ty práce, takže potom možná tady dá někdo pokyn robotickýmu, aby se taky do toho pustil. Aby. To já si dovedu představit. Rozumíš, když tahle ta mašina, ten Facebook nebo kdo, když ty takhle děláš něco na počítači a on se dívá, kolik vteřin se zdívala pohledem na titulek článku a z toho vyhodnotí, jaký článek ti tam pošle příště, když toto dělají tyhle ty mašinky, což pak je někdo tak naivní, že by si myslel, že to se neděje v mnohem jaksi kompletnějších úrovní přece. Takže děkujeme robotickýmu, že nám to připomněl. Připomněl nám, co se bude dít, až si tady všichni zapojí ty vychytralý sítě a všechny ty věci chytrý, které se najednou budou takhle sami spouštět a rozpouštět a budou tam jako kralovat v tom bytě a ten člověk, co si zařídil tu domácnost všemi těmi automaty, který přes svůj mobil bude ovládat, aby mu uvařili kafe, tak oni se dají, to ten Bradbury už dávno napsal. Jo. Takže to bude potom takováhle sranda. To si to bude dělat, co chce, tam asi někdo něco psal, nebo jsem to viděl špatně? Je to tak, občas tady přiskočí nějaká zpráva, například od Jany, která se ptá Jaroslava, jestli nějak cvičí svou pozornost. Cvičíte pozornost. Já skoro nic necvičím. Je to takový... A zároveň to dělám neustále. To je prostě... Já nemám rád cvičení pro cvičení. Já jsem prostě přesvědčen, že lidská bytost je stvořená tak, že v dané situaci, která nastává, je schopná ji zvládnout, pokud zůstane v klidu. A dovolí, aby se aktivovaly ty potřebné sekvence, které v nás jsou. A domnívám se, že to se nemusí trénovat, že se to nemusí cvičit. Že se to jenom provozuje, koná se to. Takže ano, z určitého pohledu úhlu by se dalo říct, ano, cvičím pozornost, protože si tam zavnímávám, jestli tam naskakujou zprávy, zavnímávám si, co asi znamená robotický vysílač, který tady je. Kouknu si, jestli venku, co tam udělal vítr nebo neudělal v určitou chvíli, kdy si třeba povídáme. To znamená, že se snažím udržovat tu periferní pozornost. Tu bych řekl, že se možná jako učím používat, aby mě neopouštěla ta periferní pozornost, taková ta, a ne taková ta reflektorická. Ale takovou tu reflektorickou, tu moc jako necvičím. Tu ani já ji nepovažuji za přínosnou. Protože si myslím, že člověka ona strhne a pak tam někam najednou ty lidi jedou a to úplně vidíš, jak se odpojil. Teď tam někam je a už tam jede. Takže já tu pozornost jaksi sleduju, bych tak spíš řekl, než že bych použil slovo, že ji cvičím. Ona cvičí mě. Sledovat pozornost, jo? No. Sleduješ pozornost. Sleduješ, proč tě někam vede. Proč najednou tvoje myšlenky vytvářejí koncepty nějakého typu a v tvý hlavě je tam jako strkaj, tak já sleduju, proč se tam spou. Proč žádají o pozornost. Jo, protože když jim tu pozornost neposkytnu, tak oni zase odejdou. Ale když jim ji poskytnu, tak v tomto smyslu ji cvičím, ano, samozřejmě. Jako v tomto smyslu zkoumám, čemu poskytuju pozornost, čemu ne, jakým myšlenkám. Zda se mi chce určitým typu myšlenek poskytovat pozornost. A proč se mi třeba nechce některým myšlenkám věnovat pozornost? Jo? Proč se mi to nechce pěstovat? A tak dále. Tak jo, to tím se samozřejmě zabývám vlastně skoro pořád.
Takže cvičíš skoro pořád. No, z určitého pohledu cvičím, z určitého pohledu necvičím. To je jako, já nevím, když prostě to je jako ten vtip, jestli můžeš zároveň meditovat a kouřit, že jo? A jeden ten tak to neznám. No dva mniši se dohadujou, jestli je možný zároveň meditovat a kouřit. A jeden říká, no to nejde, to přece není možné. A říká, proč by to nešlo, proč by to nebylo možné. A teď jdou za tím mistrem, každý tam pleze, vyleze, vleze, vyleze a ten říká, no tak vidíš, řekni, že to jde. A ten říká, jak to, mě řekl, že to nejde. A on říká, a co se to teda ptal? No já jsem se ho ptal, jestli můžu meditovat při kouření. A on řekl, že jo. Aha, já jsem se ptal, jestli můžu kouřit při meditaci. A to je ono. Jo? Kudy tu pozornost, jako cvičím nebo necvičím? Jo? V určitou chvíli, kdy meditací je všechno, tak já mohu při jakýkoliv činnosti meditovat, ponořit se, uvědomit si kompletní škálu, nebo kompletní, jako mnoho úrovní, které existují, a nějakým způsobem zakusit radost ohromnou a úžas nad tím, jak ty věci fungují. No a nebo můžu furt něco honit a cvičit, furt nějakou, abych jako zvýšil výkonnost nebo něco a lépe to, ale unikne mi to spojení. A teď je o to, pro mě je klíčový, jestli podporuju spojení, udržuju spojení, nějakým způsobem pročišťuju, anebo jestli jako na něj zapomínám a pak se k němu jako tak vracím. Jo? A to bych řekl, že možná je nějaká práce s pozorností, ale já bych tím neřekl, já bych nepoužil slovo, že ji cvičím, ale spíš, že ji sleduju, nebo že si ji uvědomuju. Mm-hmm. Že si uvědomuju, jak pracuje. Yeah. Mm. Jestli je to srozumitelný. Je tam něco? Věřím, že je. K další otázce od Danky Řezáčový možná dám kontext. Před lety vyšel dokument, Když kámen promluví, pokud se nemýlím, kde Jarda vlastně pozdíl svoji schopnost rozmlouvat a naslouchat kamenům. A Danka se ptá, rozmlouvat s kameny a naslouchat tomu, co mu sdělují. Danka se ptá, jestli když Jarda mluví s kameny, jestli opravdu slyšíš jejich hlas, nebo je to na jiné úrovni vnímání? To zase je, že jo, jak si to kdo chce vykládat, ale já to slyším. Když teda, ale některé kameny nemluví hlasem, ale třeba vytvoří obraz. Předestřou obraz. Nebo situaci, jakoby vtáhnou člověka, pozvou člověka do nějaký situace a co si se odehrává, jo. Takže je to v tomto smyslu rozmanitý. Ale jsou situace, kdy normálně je slyšet hlas a ten kámen mluví. Mě teďka tak napadlo, jestli by nestalo za to udělat dušika jako dušika z kameny. Že by si pozval jako hosty kameny a teď bys tam s nima rozmlouval, překládal to lidem. To není něco, co... To, chápeš, to není věc, kterou já bych toužil předvádět. To není něco, to je niterná věc. Jo? Hmm. Jako když si hraje dítě a ty mu řekneš, a teď nám to ukáž, jak si hraješ. Hmm. A ono si nechce tak hrát, že na ně někdo kouká. Hmm. Nebo když si všimne, že na ně někdo kouká, tak si přestane hrát. Protože to je narušení toho. A to je můj intimní prostor s kamenama, jo. Jo, udělal jsem to tam pro Williama v tom filmu, že jsem tak jako před kamerou se pokusil to navnímávat. Ale stejně je mi mnohem líp, když to nikdo nepozná u toho. Jo, takže pro mě to není něco na předvádění nějaký. Chápu. Já jsem to nemyslel tak, že by se předváděl, ale spíš tak, že možná ty kameny mají lecos co říct lidem, který možná s nima nedokážou komunikovat. To určitě. Ale jsou všude. Kameny existují. Je dobrý jít za nima. Spíš než je tahat do studia a dávat je před kameru, tak je lepší dojít za těma kamenama. To přijde do prostoru. Půjdeme k další otázce. Marek se ptá, proč si myslíte, že má lidská bytost tendenci se tak jednoduše zraňovat a potom si musí připomínat sebelásku a laskavost? To je otázka, o které by se dalo tedy rozprávět nekonečně dlouho, protože těch teorií na to bude víc. Ale když řeknu tu nejjednodušší, která mě napadla hned při té otázce, existuje pojetí alchymistické, které říká, že v naší bytosti je jakási přidružená bytost, které oni říkají dvojenec nebo dvojník. Některé tradice ji označují slovem mrtvý. Někdo by mohl možná použít slovo ego. Je to část naší bytosti, která nemá srdce, která je bezcitná. Je to chladná, zvláštní část bytosti,
která je schopna uvažovat myšlenky o vlastním prospěchu na úkor jiných lidí, na úkor jiných bytostí a bude to považovat za normální, za přirozené. Bude říkat, že to je přirozený, že každý takhle bojuje někde. Jo, a bude to tak jako povídat. Když se potom ponoříte hloubš do těch sekvencí, tak uvidíte, že tohle může pronášet jenom bezcitná část bytosti. Tam chybí soucit, sounáležitost, soucítění, vědomí propojení. A oni říkají, že tato prostě s náma je, tenhle ten dvojenec. Tohle si říkají parazit, používají slovo parazit. Je to jakási zvláštní energie, která s naší bytostí jde jakoby přivtěleně, nebo jak to označit, jakoby se tam připojí. A my s ní svádíme určitý dialog během života. V určitý fázi života třeba jí podlehneme a můžou se z nás stát vojáci a budeme střílet do jiných lidí zbraněma a budeme mít pocit, že konáme něco dobrého, protože uvěříme tomu, že to je správná věc, výborná, jako pobít nějaký lidi a nebo zvířata budeme likvidovat, nebo viry budeme likvidovat, protože budeme věřit tomu, že na to máme právo, že jsme něco lepšího tady než tohle. A to se může stát. Jo, to se může stát, nebo že někdo opravdu vymyslí atomovou bombu. To se prostě může stát. Ten vědec se odpojí od celku, odpojí se od vědomí, od laskavosti, od lásky a ve jménu nějakého svého posedlosti určitý, nějakým konceptem myšlenkovým, ztratí vědomí toho spojení se životem a vpustí do prostoru života něco, co je schopno ten život vlastně velice ohrozit. A dokonce si to třeba ani jako neuvědomuje, nebo si to nechce přiznat, nebo pak to jako zjistí, pak už zase řekne, že už s tím nemůže nic dělat, protože už to tady je a tak dále. Že? A toto všechno se navrstvilo během dějin mnohokrát. Třeba domorodci někteří vůbec nepoužívají metalurgii, tavení kovů, tavení železné rudy, ačkoliv to znají. Oni to umí, ale oni to nechtějí dělat. A nechtějí to dělat proto, protože jsou si vědomi, že to je už velmi razantní zásah do společného prostoru, vytvořit kovovou zbraň, kovový předmět, je velmi už riskantní akt. Jakýsi chlapík, který komunikoval s gorilama, posunkovou nějakou znakovou řečí, znakovým jazykem, se zeptal goril, proč používáte nástroje mnohem méně než šimpanzi. Protože šimpanzi nějak používají víc nástroje než gorily. A ty gorily odpověděli, používáme nástroje méně, protože je od nich příliš blízko ke zbraním. A to je vědomí. To je vědomí vznešené bytosti, to je vědomí spojení, který není přerušené a nenechá se strhnout tím mrtvým, tím dvojencem. A lidská bytost má zvláštní typ svobody a výjimky prostoru, ve kterým žijeme. A bytosti, zvířata, tvorové, kteří žijou blízko lidské bytosti, to od ní někdy jako přejímají nebo získávají. Jo? Že ví se, že třeba nevím, skupiny šimpanzů, kteří žijou blízko civilizace, jsou agresivnější než skupiny žijící hluboko v pralese. Že přejímají určitý lidský emocionální svět nějaký. A my jako bytost právě proto, abychom mohli provést určitou destilaci kompletního prostoru, abychom mohli provést změnu, která jinak jakoby není potřeba z jistého úhlu pohledu na co. Ale my jsme ta bytost, která vnáší tu změnu, zejména teda ještě bílá civilizace, jo? Ta, co reprezentuje oheň. Vlastně v té černá rasa reprezentuje vodu, indiáni v zemi, žlutá rasa vzduch a běloši reprezentují oheň. Já se omlouvám, že do toho skáču, ale poprosím dostat se už stručněji k pointě, protože lehce přetahujeme. Aha, no tak to nechme být, jsem říkal, že by to bylo na velmi dlouhý. Já jsem začal tu odpověď tím, že by to bylo velmi dlouhý povídání. Pravda. Že poenta je na začátku, co jsem řekl, je v nás část určitý naší skládance, naší bytosti v tom pucle, je část, která nezná cit, nezná srdce, nezná soucit. Tato část umí používat rozum, kalkul, určitý typ intelektu a dovede ho používat proti životu. A nestydí se za to, a dokonce jí to přijde jako někdy chytrý, někdy jí to přijde jako projev síly nebo moci a někdy jako projev výjimečnosti. Je to ztráta spojení a proto se nám to může dít.
Dámy a pánové, to byl náš další host Jaroslav Dušek a s ním i Kami Dvořáková. Moc krát... A samozřejmě robotický vysavač. A stofinka. Vysavač a vibrace a pejsek v pozadí taky se hlásil o slovo. Končíme spojení.